Promiňte, Jen, ale já myslím, že nového zaměstnance je dobré změřit si dlouhým, tvrdým pohledem. Tak! Tak. První den? Ano. Bojíte se? Ano. Není čeho. Za stolik se nebojím. To byste měla. No, možná trochu ano. Není čeho. Už se rozmyslete. To jste tedy vy. Ano, už se nemůžu dočkat, až se chopím svých... Umístím vás do IT. Uvádíte, že máte velké zkušenosti s počítači. Ovšem, to jsem uvedla, to ano. S počítačem mám opravdu hodně zkušeností. Například e-maily. Posílání e-mailů, přijímání e-mailů, mazání e-mailů a je toho víc. Dál. Web. Práce myší. Myši, tedy s myší. Kliky. Dvojkliky na monitoru také. A kláveska. A to, jak to stojí vedle stolu. Pevný disk. Správně. Vidím, že se vyznáte velmi dobře. To je dobře. Mám z vás dobrý pocit. A oni potřebují šéfa. Fantazie. A co je to za lidi, co s nimi budu pracovat? Standardní paka!